Jo. Dobrý večer, já vás formálně přivítám. Chtěla bych vám představit vlastně posledního hosta cyklu orientační základny, který spadá pod ten cyklus čtyři okna. Posledním hostem je dnes Tomáš Hruza, který zde nebude prezentovat svou práci, ačkoliv působí jako aktivní umělec, ale bude prezentovat svoji, nebo ne svou uměleckou práci, ale jednu část práce. Obživu. Takže bude, bude prezentovat jednu z orientačních základen a to je mapa. On vám k tomu všechno poví. Takže děkuju, že jste přišli v tomhle předvánočním čase a užijte si hezký podvečer. Tak já moc děkuju za pozvání a chtěl bych vám tady představit ArtMapu, což je primárně, nebo byla jako primárně tadyhle tištěná mapa Pražských galerií, což jsem vám přivezl úplně jako historicky první číslo, jak to vypadalo před 6,5 roky, když jsme to vydali. Dost se liší od toho současného vydání, který jako změnil formát, papír, všechno těch galerií. Za tu dobu přibylo asi tak trojnásobně. A teď vám povím tak nějak jako historii, jak jsme se jako k tomu dostali. Já jsem studoval fotografii v Ústí nad Labem u Pavla Baňky a dostal jsem nějakou příležitost, že jsem mohl jít na stáž do Anglie a z té stáže se ještě vyvinula další příležitost, že jsem po ukončení těch dvou semestrů, který jsem tam studoval v Derby, tak jsem dostal takovou jako práci v jedné malé galerii v Shoreditch, jako v Londýně. Taková rozpixlovaná malá galerie. Takhle to tam vypadalo. Ta galerie už bohužel neexistuje. Každopádně to měla jedna taková dost zajímavá paní, nebo taková paní jako se zajímavým osudem, která byla původně nějaká jako businessmenka a pracovala v nějaké jako velké bance a pak se jako rozhodla. Oni jako převelili vlastně do Londýna, aby tam odevřela nějakou pobočku té banky, tak to nějak úspěšně jako rozjela. A pak zjistila, že už se v tom vůbec nechce pohybovat a z našetřených peněz si otevřela galerii a začala ji provozovat a jako vlastně jako i dělat takovou jako podporu, takovou, vydávala taky takovou mapu jako podporu té scéně tam, až teda jako jí postupně ty prachy došly. A paní to ukončila celou tu práci a odstěhovala se zpátky do Spojených států. No, a ale ona byla takovým jako impulzem prostě pro celý ten projekt, jako který jsme pak přenesli do Prahy a tady jsou jako ukázky těch jejich stránek, které ještě nějak jako existují, ale nevím, kdo se vůbec o to stará, jestli to někomu předala nebo tak. Ona mi tenkrát nabízela, že vlastně bychom ty stránky mohli si převzít prostě v takovýmhle charakteru, kdy ona je tam má jako úžasně prolinkovaný, má tam jako různý věci, mapovala umění ve veřejném prostoru v tom Londýně. Jakýkoliv link vedl někam jako a všechno se to prolinkovávalo. A nám se tenkrát zdálo, jako, nebo mně se zdálo jako hrozně složitý. Jsem jí říkal prostě, že v té Praze vlastně tohle není vůbec třeba a že moc děkuju, že ty stránky jako nechci. A už jsme se dostali do podobné situace, což vám ukážu pak následovně, jak vypadají naše stránky. Ty jsou tadyhle. Takže jako ty stránky jako vznikly jako právě jako taková nastavba ty tištěný mapě a vlastně ona teda ještě ta Lien vydávala v Londýně právě taky tištěnou mapu, kterou tady bohužel nemám a kterou jsem se tam jakoby staral jakoby v té galerii a plnil jsem tadyhle ten web. Takže jakoby s nějakým takovýmhle nakopnutím jsem přijel do Prahy a prostě jsme se nějak o tom bavili s mým bráchou, který je jako grafický grafik, prostě dělá knižní grafiku hlavně. Takže bychom to jako spolu začali publikovat takovouhle mapu. Tak jsme oslovili do začátku nějaký galerie. Samozřejmě jsme se snažili zaměřit na galerie, které vystavují nějaký kvalitní umění, které prostě
nejsou nějak jako vyloženě komerční. Přidali jsme do toho jako nějaký větší instituce, jako Galerie hlavního města Prahy Rudolfínu a tak, ale primárně nám šlo teda jako o to, nějak už tenkrát, když už jako tak bujel jakoby ten, nebo začínal skvětat v Praze ten umělecký život a ty galerie jako rostly jedna za druhou, tak aby se v tom udělal nějaký přehled, jako, že už to tam jako dlouho viselo ve vzduchu, že taková mapa by byla potřeba, ale nikdo ji nebyl z toho udělat. No. Takže jsme z toho chytli, vlastně jsme sehnali nějaký peníze jako do začátku na jedno vydání prostě od nějaký soukromý firmy, požádali jsme o grant na městě, dostali jsme asi tenkrát 20 tisíc, což vlastně jako stačí jako třeba na tisk té jedné jako mapy, takže to bylo vlastně hrozně málo peněz. A, ale prostě nějak se to povedlo přes soukromý peníze a přes ty jako z těch grantů jako rozjet. No. Ta mapa je teďka jako víc strukturovaná, je tam prostě jakoby přehled těch galerií, už jsme je i tak jako rozčlenili podle nějaké jako velikosti, nebo i podle toho, jestli jsou jako privátní, nebo jestli jsou to jakoby velké instituce, muzea, prostě už je toho opravdu tolik, já myslím, že tam je nějakých dokonce asi 80 prostě šipek, jako z čehož je prostě třeba jenom Galerie hlavního města Prahy má pět budov, jo, takže prostě jako ještě to jako tím narůstá. Takže jsme to chtěli jakoby tím nějak zpřehlednit. Tady vždycky vzadu vychází, ta mapa vychází jednou za dva měsíce v nákladu 10 000 kusů. Před dvěma, třema lety jsme ji začali tisknout i pro Brno, což je zase tadyhle, jako je to podobný formát, akorát, že v těch Brno je míň galerii, je tam větší prostor, takže vždycky dáváme, teď jsem zrovna teda nevybral zrovna dobrý příklad, ale jakože dost spolupracujeme s Moravskou galerií v Brně, ale většinou tenhle ten prostor teda zadáváme jako různým umělcům z Brna pro jejich vlastně jako projekt, že pak jako lidi tu mapu můžou použít jako plakát, prostě si to pověsit na záchod, nebo jak se to dělá. A v Brně teda tiskneme čtyřikrát do roka, jsou to jakoby jednou za tři měsíce, jako v nižším nákladu. Potom tady máme další mapy, které vydáváme tak příležitostně. Je to třeba už dlouhodobě spolupracujeme s festivalem animovaného filmu Olomouc, kde vydáváme prostě jenom přímo pro ten festival takovou festivalovou mapu, kde oni nám dodají program a my to prostě nějak jako zaštítíme a zpracujeme. Děláme takovou letní mapu kulturních aktivit jako na venkově, mimo hlavní centra, jako v celé České republice a na Slovensku, tak to máme tady takovou Rur Art mapu, kterou děláme ve spolupráci se sdružením Jojo. Tohle už bylo taky, myslím, že třetí vydání, což je taková fakt jako letní mapa, když se člověk vypraví po té republice na výlety. To je asi tak všechno k těm mapičkám. Myslím, jo, ještě jsem chtěl ukázat teda ten náš web, který vlastně nějakým svým způsobem nebyl primárně myšlený jako nějaký archiv, ale sloužil jako by měl sloužit jako na tu propagaci prostě toho současného umění, i když tam objevují i věci jako třeba tadyhle jakoby v té Moravské galerii jako nějaký zajímavý prostě věci jako z historie umění, už starší věci. Ale vlastně ten archiv se tam tak nějak jako postupně, když to nebyl jako archiv, tak ten archiv se tam tak postupně jako vyvinul v tom, že jsme chtěli opět jakoby to všechno takhle nějak prolinkovat. Udělali jsme takový jako přehled umělců, který kdy jako vlastně v té mapě byly prezentovaný jako v rámci nějakých výstav. Těch institucí, já už vůbec vlastně nevím, kolik institucí v té artmapě je, ale jako je jich jako hodně vlastně, může být, že to jsou stovky prostě.
který ty instituce s námi spolupracují, takže vlastně si tam ty výstavy plní sami na ten web, my jim to prostě autorizujeme. A pak vlastně jako ty návštěvníci toho webu si to mohou vyhledávat podle různých filtrů, buď podle, když hledají jako výstavu toho omělce přímo, nebo podle té instituce, podle města. Každá ta instituce už tam má jakoby vlastně svoji vlastní historii, takže se tam vytváří takový jakoby nezávislý archiv jako těch věcí. No, my nejsme tak jako precizní jako třeba Art Archiv, že bychom tak jako vychytávali ty chyby, protože se to prostě nedá, v tom množství nemáme na to. Ani nejsme na to vlastně jakoby primárně stavěný, že nám úplně nejde o ten archiv, ale jako o tu informaci teď, která pak teda se přele do té historie. Ale prostě kolikrát jsme vlastně jako o tom diskutovali, jak je hrozně těžký vůbec nějaký ten archiv vytvářet, už jenom tím, že jako ty třeba jména těch umělců, že se nějak překrývají, že se jako by jsou umělci pod stejným jménem. Já sama mám vlastně jako v Brně, jako Tomáš Hruza, je tam ještě jeden umělec a narodil se i stejný rok, takže i na tom archivu, kde je to tak precizně udělaný, tak tam je chyba vlastně, že tam přiřadili nějaký výstavy jeho pod můj profil, jako no, takže prostě nikdy se to nedá a ta chyba pak jako roste do takových, jako, že už se v tom nese v celém tom kruhu, no, takže my jsme se jakoby od toho odprostili tím, že jsme si řekli, že prostě na to kašlem, že nebudeme prostě takhle jako úplně precizní a že vlastně jde o tu informaci jako tady a teď a pak jako když ten člověk bude chtít, tak si to nějak jako dohledá dál, jako třeba v nějakém webu, no. Tadyhle máme, vlastně tady, jo, to je jenom takový celý archiv jako těch map, které vznikly prostě v té řadě, jakože už jejich vlastně teda jako těch nákladů už bylo jako hodně. Ty vlastní stránky teda obsahují i mapu, že se teda vyfiltrovat ty výstavy takovýmhle způsobem, že si člověk jako prostě najede na místo, kde chce, samozřejmě, že nejvíc výstav je v Praze, ale jsem zapomněl říct teda, že ten web vlastně jako děláme jakoby pro celou Českou republiku, že už to není jako omezený jako přímo na Prahu. Když zajdem někam, tak vlastně se dá i podle šipek, podle místa jako najet na nějaký detail výstavy a tady to tak vyjede výpis, co tam prostě je a jestli člověk zase jako proklikne prostě dál do toho detailu té akce. Já mám teďka tady asi pomalejší ten net, tak tady třeba galerie v Třinci. Jako hrozně dlouhou anotaci. To už nevím. No, takže jako mi to nechává většinu na těch lidech, že prostě jako to, co dávají, jakože musíme korigovat texty akorát tady v té tištěné mapě, kde chceme jako zachovávat, že to nechceme jako dát jenom výstavu, název výstavy teda umělce, ale prostě aby tam bylo jako něco krátkého, aby se člověk měl aspoň tu informaci, ale už v té Praze je právě dost těžký to tam vůbec dostat, jakože pořád to někam jako předtejká a kolikrát fakt bojujeme, jakože Teď bude zase klid, třeba jako leden, únor je takový mrtvější období, ale léto je taky super na to. Ale pak se to všechno přeline třeba v září, že už prostě ty texty máme všude tadyhle, jako potím nám to tady jako teče a nevíme kam s tím. No tu mapu teda vlastně jako financujeme jednak jakoby z grantu Ministerstva kultury, hlavního města Prahy, jako by magistrátu. Pak teďka jsme začali dostávat i podporu v Brně na magistrátu, kdy to docela dlouho trvalo, než nás vyslyšeli, že naštěstí teda ten Onderka už tam není, ten jako kolikrát, jako si na tom teda, jakože jsme ho požádali o záštitu, což jsme třeba čekali, že nám automaticky dají nějaký peníze, jako
zaštitu přijal, ale že peníze nemá, jako takovýhle jako věci. Že tam jsme dlouho čekali na nějakou podporu a teď konečně to jakoby přišlo, takže už je to taky klidnější, že tam máme vlastně jakoby svoji redakční buňku, že tam jsou prostě nějaký lidi, kteří s námi spolupracují. A zároveň tam máme takový zázemí v obchodě, jako v knihkupectví, který jako přišlo jako další nadstavba pro tu mapu, kdy jsme zase chtěli zpřehlednit, prostě nějaký tady trh, nebo ne trh, prostě jako se nám zdálo, že jakoby vlastně ty publikace, které vydávají galerie, jednotliví umělci nemají nějaký jednotný distribuční místo, nebo kde by to mohli ty lidi prezentovat. Tady jsme chtěli jakoby pomoct těm malým nakladatelům, aby mohli třeba ty knížky prodávat přes nás. A vlastně jsme udělali nejdřív zase e-shop, jakože tam to bylo opačně, jakože nejdřív jsme udělali nějakou internetovou stránku a pak jsme přestoupili do fyzického prostředí jako obchodu teda a vlastně se to zase jako tak jako rozrostlo, že teďka už spolupracujeme s více jak s 200 dodavateli, máme prostě takový obchůdek v tom Brně a v Praze. Tady ukážu nějaký fotky přímo toho interiéru, který pro nás dali taky mladí architekti z Liberce. Mjolk se jmenujou. A my jsme měli pro ně nějaký zadání, že prostě to musí být jako hrozně levný. ale nějaký jako rápaditý, že jo. Takže oni kluci prostě vymysleli takový systém, jako, že udělali ty police ze sadařských žebříků, který jsme tam jako přivrtali ke zdi, jenom jsme to vycpali prknama mezi tím. Tady ten lustr je udělaný z nějakých květináčů, který se někde koupili prostě z výprodeje nebo někde levně a jediný nějaký jakoby takový jako víc designový věci jsou prostě ty dva stoly, které tam v tom prostoru třímají jako na vystavení těch knížek. To knihkupectví jsme, ona nás ta Moravská galerie oslovila, protože už nějakou dlouhodobě spolupracujeme jednak s tu inzerci jakoby v té artmapě a jednak je tam vlastně teďka docela takový zajímavý progresivní vedení, že ten ředitel je takový jako otevřený, jako je to takový jako manažer, ale vzal si k ruce Ondře Chrobáka, což je prostě takový jako fajn člověk a dobrý kurátor a dělá vlastně zajímavý výstavy a tady jakoby v tom tandemu, tak ta Moravská galerie prostě začala mít velmi zajímavý program, jako rozhodně zajímavější, než má Národní galerie. A i oni chtěli jakoby to prostředí nějakým způsobem tam zregenerovat. I oni byli jako první progresivní v tom, že vlastně umožnili vstup do stálých expozic zdarma, že prostě to bylo takový jako velký precedent, že to byla jakoby první galerie, která tohleto udělala. Měli kvůli tomu strašný boje jako na ministerstvu kultury, pak se jim to nějakým způsobem podařilo a oni právě jakoby tím argumentovali tím, že chtějí prostě ty lidi do té galerie dostat, jednak tím jakoby vstupným zdarma a jednak tím, že to prostředí nějak jako tam bude příjemný, že tam bude dobrá kavárna, že tam bude hezký knihkupectví, že tam budou mít nějaký atraktivní doprovodný program. Takže oslovili nás ke spolupráci, jako jestli tam nechceme udělat to knihkupectví, tak my jsme jako řekli, že do toho teda nějak jako půjdeme, prostě dohodli jsme nějaké podmínky a ten obchod se tam takhle otevřel a otevřel se tadyhle akcí Martina Zeta, který dělal takovou performance, že se dopředu vyhlásilo, ať každý, kdo přijde jako na tu vernisáž, tak kdo chce, tak ať přinese svoji oblíbenou knížku, kterou on mu na místě začerní.
Takže Martin si tam jako rozložil ten svůj stáneček a ona se neotvírala jenom to knihkupectví, ale vlastně jako nějaký bienále grafického designu a ještě jako kavárna, všechno tam bylo takový hogo-fogo a on tam jako by přišel s tím, s tou tuží a všude to tam prostě celý začernil. Lidi tam začali ťapat v té tuži, všude se to tam jako po těch expozicích roznášelo a udělal tam prostě strašný brajgl, ale vznikly z toho takovýhle jako úžasný jako černý listy, že on, když mu tam nikdo nic nedal, tak on tam jako jel nějaký noviny, prostě mu to bylo jedno, pořád jako makal 6 hodin v kuse, vůbec nic nechtěl k jídlu, nechodil na záchod, prostě furt černil a už to nezačernil. Tak mu jako asi nevypotřeboval všechny ty tuže, co jsme mu tam k tomu dali. Jo. No, my ještě tady je fotka jako z toho knihkupectví, kdy my tam děláme taky vlastně nějaké doprovodné programy. Aby to nebylo jenom jakože jako obyčejný obchod, ale prostě i místo, kde ty lidi jako si můžou přijít na nějaký workshop, koncert nebo čtení, takže prostě teďka bylo na podzim tam několik akcí. Je tam trošku problematický s tím místem, ale vždycky se tam nějak jako uspořádá. Je taky jako fajn oživení toho prostoru. Jo, tady mám jenom takové dvě fotky. Ještě máme jako vytvořený nějaký pojízdný knihkupectví, kdy právě jezdíme s tím jako na nějaké ty festivaly nebo ty zpřátelené akce. Konce jsme s tím byli tady tohle z Vídně, jako na Vienna Fair. A tohle právě z toho PAFu v Olomouci, že vždycky uděláme takový výběr jako pro tu danou akci, takže výběr těch knížek jako přizpůsobíme prostě tomu tématu toho festivalu nebo něčeho. A prostě tam tak jako prezentujeme, když teď od toho trošku upouštím, že už nám tam přišla taky moc kolotočářský a moc jako práce. Navíc, která neměla zase takový jako dopad, no. Tadyhle je vlastně ještě mám takový, já jsem nenašel úplně, já jsem myslel, že mám nějakou složku fotek tadyhle ze Školské ulice, kde máme pražskou kancelář a zázemí a taky vlastně takový jednoduchý obchůdek, kde taky občas děláme nějakou akci, jako holky tam třeba křtěly jednou pyžmo a teď jsme tam dělali zrovna takový jako vánoční bazar, takový spíš jako dětský den, jako takový tvořivý dílny. A je to prostě takový jako hrozně hezký dvorek, jako já nevím, kdo tam to znáte, ale je to prostě kousek vodičkové ulici ve Školské ulici. Je tam naraz jako několik institucí, takže je to takový, jako se tam vytvořila nějaká zajímavá komunita, prostě z ulice tam Leica Gallery, je tam galerie Fotograf, je tam úplně původní instituce, která tam už sídlí jako z 90. let. Komunikační prostor Školská 28. Já jsem tady vzal teda nějaký jako první společný leták, kde tam je jako popsaný prostě, co tam všechno je a kromě toho je tam ještě třeba taková bílá nástěnka v chodbě, což je taková jako nástěnka pro různý projekty. Je tam galerie Díra, což je prostě jenom taková galerie pro zvukové projekty, kdy člověk přijde ze sluchátky, může se napíchnout prostě do díry a poslouchat prostě nějaký soundtrack. My jako se pořád snažíme nějak jako rozvíjet ty věci. Něco jsou jako už mrtvý projekty, něco pořád jako tak žije, jakože nechceme prostě, aby ta art mapa prostě byla jenom právě jakoby nějaký zdroj, jako prostě sbírání nějakých informací, ale aby ten web byl živý, aby prostě plánujeme tam třeba nějaký blog, jako kde by se jako
mohla být nějaká jako kritika, ale mohly to být víc jako otevřenější témata, prostě nejenom zaměřený na umění, ale jako ekologii, cokoliv, jako, co, jako aktuální problémy dneška. Takže furt tak jako věci v plánu, dělali jsme takovýhle podstránky. Tomu jsme říkali microsite, že to byly takové jako stránky, které byly pro určitý výstavy ve spolupráci zase s jinýma institucemi, že jsme dělali i vlastně stránky pro hlavně pro nějaké věci jako v rámci galerie hlavního města Prahy, ale dělali jsme stránky třeba pro český pavilon na Bienále v Benátkách a jiný, ale to jsme ty mikrosite, protože to bylo jako hrozně pro nějaký festivaly, taky jako Sochy v ulicích v Brně, ale nakonec jsme to ukončili, protože to bylo taky jako hrozně náročný vlastně s tím programováním a nevíme, prostě jako ten formát jsme tak jako poslali zatím k ledu. Měli jsme i aplikaci na mobilní telefon, která teďka není jako funkční, protože jsme museli přeprogramovat celý ten web, jako udělali jsme úplně nový systém, že ten původní už byl zastaralý, takže to jsme teďka jako vlastně poslední dva roky intenzivně budovali vlastně ty nové stránky, snažili se vychytávat prostě problémy, které tam byly jako z dřívějška a díky tomu, že jsme přešli na ten nový systém, tak se nám to nějak jako rozpojilo s tou aplikací a my teďka budeme ji muset znovu vytvořit a jako chceme, protože nám to pořád přijde dobrý, jakože lidi prostě můžou vlastně mít offline mapu jako v kapse, v telefonu, nebude třeba být připojený a vždycky jako když se člověk připojí, tak mu to jako aktualizuje všechny ty události a může chodit po tom městě nějak se jako líp orientovat, zjistit, co je hned za rohem nebo tak, že a nebo když bude třeba jako i třeba takovým způsobem, že to třeba může nějak jako upozornit a jo, tadyhle třeba vše začíná prostě nějaká diskuze, jste tady 200 metrů od toho, ne něco takového, že i to může být jakoby nějaký sofistikovanější nástroj, kraj, nějak usnadní jako orientaci v tom městě a zase pomůže jakoby těm institucím, že jo, jakože prostě i v té Praze vlastně těch informací strašně nebo těch akcí strašně moc a lidi jsou docela zahlceni těma informacema. Takže my ještě děláme i takový jako newsletter, prostě který vychází jako v týdenní pravidelnosti, že každý pondělí rozešleme vernisáže. Teď už dřív jsme to měli v jednom listu, teďka už se to prostě taky jako takhle selektivní, jakože se to nebo rozdělený jako prostě na města. Že vidět jenom kolik jako vernisáží v Brně, že jo, jako byl tenhle týden. V Praze, Ostrava, že jo, a pak je ty samotné akce, které jsou jako kde vlastně máme jakoby všechny možné diskuze, křesty, čtení a komentované prohlídky, tak těch je prostě přehršele jakoby v tom týdnu, no. Takže dobrý, jako když by ten člověk měl ještě jako nějakou další možnost, nějaký připomínky, když už jako, že potom právě, že spolupracujeme ještě jako vlastně jako, že i tu naši propagaci se snažíme nějakým způsobem prostě tvořit ale jako nějak přes různý média, přes různý kanály a ve spolupráci s umělci, aby to nebylo prostě nějaká jako aby to vždycky mělo nějaký nápad, se snažíme, takže třeba jsme právě když spolupracujeme třeba s nějakým festivalem, nebo teďka třeba to poběží v Praze jako v těch kinech, co spadají jako po to Aero nebo Světozor, jako je kino Oko, Světozor a Aero, takže tam budeme mít vždycky nějaký jako klip a před tím promítáním a my jsme jako oslovovali jednotlivý umělce, kteří by nám prostě proto udělali takový jako klip, který by pak běžel v tom kině a který by jako zároveň
nějak vyjadřoval tu jejich práci a zároveň prostě jako odkazoval na tu artmapu, tak každý jako pojal po svým, někdo opravdu si hrál jakoby s tou artmapou, že třeba Viktor Takáč dělal takový orientační běh, někdo prostě jenom udělal jakoby svý video a pak tam přihodil jakoby logo artmapy nakonec a tak jsem vám chtěl tady pustit pár těch klipů těch starších, tohle byl úplně první jako od Pepi Bolfa. Jak ve smyčce. Nebo tadyhle nám udělal klip Krištof Kintera. Tady máme od Aleše Čermáka. Taky od Supermana. Dokonce nějakých 45 videí, no. Tak nevím, no, jestli to mám pouštět, nebo jestli to může každý prohlídnout. No, tu letní, tu vlastně jsme vydávali teďka s předstihem, že už to bylo v květnu snad, nebo v černu hotovo, a aby to prostě bylo na celý to léto. I vlastně jako část června i část toho září, kdy se už ty jako letní akce jako rozbíhají a končí jako ještě v tom září. Vlastně ty mapky distribuujeme. Jsou vlastně jako zdarma, že díky tomu, že máme tu grantovou podporu, jestliže to, že je z nějaké ty inzerce, která tam je, tak jako distribuujeme zdarma. A, ale kde je tak, jak to dostanou třeba právě tady v Klatovech? Tady v Klatovech nejspíš kavárně u Jednorožce.
té Praze, jak to prostě v nějakých jako, jako informačních centrech, kinech, školech, kavárnách, prostě na takový jako místa, které už máme prostě vyzkoušený, že tak balancujeme, že jako právě ten náklad, že, jako, že klidně bychom mohli v té Praze vydávat víc, ale zase máme strach, že pak už by se to jenom brali třeba turisti, jenom jako prostě jako mapu jako spotřební, že se snažíme pořád, aby to bylo na těch správných místech, kde to. A někdy oni i ty sami, ty lidi jakoby v těch informačních centrech, tak oni s tím tak jako rádi pracují, že jsou vždycky, když se na to jako hrozně těší a teď to jako vydávají, že taky mají vytipovaný ty lidi, že sami rádi jako prostě to nenechají jenom tak jako na rozebrání, ale řeknou prostě těm lidem to vyndají jako tak jako spot pool, to jako dají tu art mapu. Kdo vám zajišťuje distribuci? To máme zajištěný přesně vlastně Luděk Kazda, takový kamarád, vlastně jak hraje s tou Mášou, tak on se o to stará, prostě jako zajišťuje, je, máme jednoho člověka jako v Praze, který si to jako nějak buď to dělá sám, nebo prostě už dlouho, nebo ještě k někoho k sobě má. A v Brně taky, jako prostě jsou takový jako dva lidi, kteří to roznáší.